Hezký den. I na 1. máje vám přinášíme čerstvé zprávy z jihovýchodní Moravy. 74 let od skončení druhé světové války si připomnělo Uherské Hradiště. Město bylo osvobozeno 1. května 1945. Představitelé města společně s občany, skauty, zástupci Českého svazu bojovníků za svobodu, armády České republiky a Sokola si připomněli skončení druhé světové války. U pomníku na náměstí Míru se konal pietní akt, v rámci kterého byl vzdán hold obětem bojů. Dneska to cítím jako takový svátek, vzpomínku a možná i poděkování, protože samozřejmě ty lidské oběti během druhé světové války, ale i konkrétně i v našem městě a v jeho obyvatelstvu byly poměrně velké, takže je to vzpomínka i na tyto lidi. A nechci, aby to znělo nějak pateticky, ale v podstatě oni položili tenkrát svůj život za to, abychom my měli dnes ten náš. Uherské Hradiště bylo osvobozeno 1. května 1945. Týden předtím však město zasáhl těžký nálet. 27. dubna však už jednotky Rudé armády postoupily a obsadili okrajovou část Sadů. Němci kladli odpor až do noci 30. dubna. Kyjovští mužáci a Chasa postavili v předvečer 1. května na Masarykově náměstí máj. Museli ho ale stavět dvakrát, při prvním pokusu jim totiž praskl. V předvečer 1. května musí na Masarykově náměstí v Kyjově vyrůst máj. Tento novodobý zvyk udržují členové různých složek slováckého souboru od 90. let. Máj nebo mája se ale na Slovácku samozřejmě staví od nepaměti. Dřív se stavěl máj jako symbol úrody a jara. A některé jsem slyšel nebo četl, že se stavěl ještě jako, aby hlídal vesnici. Takový symbol. A na podluží a někde v okolí stavějí májky děvčatom, ty kluci, kteří jako je to jejich láska, že? A tady se to tak nedělá, ale. Tak i letos dovezli krojovaní 36 metrů vysoký máj na náměstí, kde už vyhrávala mladá muzika ze Šardic. Děvčata špičku máje zdobila papírovými růžemi, krepovým papírem a tureckým šátkem. A chlapci zpívali a popíjeli a pak ho začali zvedat. Je to smrk a nadpojovaný je to borovicu, protože ta borovice díl vydrží zelená. Smrk brzo uschne. A právě v místě, kde byl smrk spojený s borovicí, máj prasknul. Stalo se to, je to tak v roce 91-90, kdy jsme máju postavili a vydržela teda jednu noc a na druhý den ráno jsme to museli zase zhodit a znovu teda nastavit špicu a udělat novou máju. Musím říct, že pochválit, že tady lidi náhodní, účastníci na náměstí, protože už nás bylo méně, tak nám pomáhali stavět. Krojovaní pak museli dřevo zkrátit a znovu napojit. Naštěstí si se vším poradili i díky moderní technice a máj tak nakonec vyrostl. Masarykovo náměstí by měl hlídat až do června, kdy ho Chasa, mužáci a děvčata zase slavnostně skácejí. Neobvyklý zážitek si připravili studenti gymnázia pro třídní učitelku. Chtěli se s ní velkolepě rozloučit, aby na ně nikdy nezapomněla, stejně jako oni na ní. Prožili totiž společně 4 roky. Jak se říká, že střední škola je asi ten nejhlavnější v tom životě, tak bych s tím plně souhlasila, bylo to úžasné. Myslím, že nám budou všichni strašně moc chybět a doufám, že se budeme vídat i nadále. No, určitě. Stalo to za to. A stal za to také zážitek v rámci posledního zvonění. Pro třídní učitelku přiletěla helikoptéra. Díky vyhlídkovému letu měla celé Uherské Hradiště jako na dlani. Počasí sice příliš nepřálo, ale o zážitek nebyla ochuzena. To není skutečně přehánění, zážitek to byl na celý život. Je to moje poslední třída a nedá se to vůbec slovy vyjádřit. Studenty teď čeká takzvaná zkouška dospělosti. Po posledním zvonění, které měli v Havaj stylu, nastává období svaťáku, tedy týden volna, který mohou strávit poslední přípravou na maturitu. Nedávní absolventi základní umělecké školy v Hodoníně se v rolích solistů představili na koncertu komorního orchestru Jana Noska. Tomu odpovídal program, ve kterém zněly sólové skladby pro klavír, kytaru, trubku, pozoun, housle nebo violončelo, flétnu a také sólový zpěv.
Jako děti hrávali na besídkách, později na výběrových koncertech základní umělecké školy. Dnes jsou z nich profesionální hudebníci nebo studenti vysokých škol, kteří získávají ceny na mezinárodních soutěžích. Právě úspěšní absolventi hodonínské Zušky hráli jako solisté na koncertu komorního orchestru Jana Noska v sále Evropa v Hodoníně. Ten koncert je zajímavý hlavně tím, že se na pódiu dneska setkávají několik generací vlastně současných a bývalých žáků školy. Jak mezi solisty, tak ale i mezi členy orchestru, který vlastně ty solisty doprovází. Hodonínská základní umělecká škola je známá tím, že dokáže vychovat talenty, které se prosadí na soutěžích a posléze i v muzikantském životě. Mezi takové patří třeba současný solista Národního divadla v Brně Josef Zimka. Já jsem velmi rád za to, že jsem mohl zdejší ZUŠ absolvovat a velmi děkuju svému bývalému učiteli Janu Lelkovi za to, co mi všechno předal a že mě vlastně připravil na konzultace do Brna a poté jsem tam byl přijat a mohl tam studovat. Nejmladším solistou byl kytarista Lukáš Herůdek, který je ještě stále žákem Hodonínské základní umělecké školy a od příštího roku bude studovat v Brně na konzervatoři. Koncert pro kytaru a orchestr Antonia Vivaldiho hrál loni také v rámci akce Brněnské filharmonie Mozartovy děti. Hraju ještě na baskytaru, to mě taky velice baví. Třeba s jazzovým souborem nebo s kapelou Charlie a Torzo tady v Hodoníně. Ta baskytara je taková odlehčená víc a na to klasiku je třeba víc cvičit a víc to drillovat. Většina absolventů Hodonínské Zušky samozřejmě nekončí na uměleckých školách. Po absolventském koncertu ale nemusí končit ani s hudbou. Mnozí pokračují právě v komorním orchestru Jana Noska nebo v Hodonínském symfonickém orchestru. Svobodná. Taková bude nadcházející sezóna Městského divadla ve Zlíně. Divákům připomene 30 let od sametové revoluce a také to, co nám přinesla. Jaké jsou klíčové události sametové revoluce a kam nás zavedla? Co znamená vnitřní soukromá svoboda každého a co s ní můžeme udělat? To vše budou klíčové otázky inscenací Městského divadla ve Zlíně v následující 74. sezóně. Diváci se mohou těšit nejen na osvědčené tituly, ale také na české i světové premiéry. Jednou z nich bude právě hra Petra Michálka Jednou budem dál. Bude to takový kabaret, něco mezi Monty Python, Českou srdou, Čechovem a kabaretem. Je to takový pelmel všeho, taková rovní je to, kdy za zhruba 2,5 hodiny odvyprávíme těch 30 let, ty nejdůležitější okamžiky. Jsem to psal takřka rok, velmi se na to těším. Repertoár doplní gangsterská groteska Václava Havla, žebrácká opera v režii Patrika Lančariče či světové drama Smrt obchodního cestujícího. Těšit se můžete také na černou komedii Glorie, která byla v roce 2016 nominována na Pulitzerovu cenu. Ani letos nebude chybět inscenace pro děti Pat a Mat a scénické čtení. Budeme uvádět hry, které vznikaly přímo pro naše divadlo v rámci nějaké výzvy k dramatické soutěži anebo na přímé oslovení autorů. K novým titulům vznikl také originální vizuál, který představuje herce Městského divadla Zlín v jejich přirozených a oblíbených činnostech. Už nyní máte možnost zakoupit si předplatné na svého favorita v hlavních rolích, tak aby vám nic neuniklo. Dnešní deník je za námi. Užijte si zbytek svátečního dne a já se na vás budu těšit zase příště. Na viděnou.